Pro naše zdraví i pohodu je dobré, aby se vydýchaný vzduch v bytě průběžně nahrazoval čerstvým. Podívejte se, jak byt bránit před hromaděním vlhkosti a pachů. Koupelna a toaleta mohou nejvíce ovlivnit kvalitu ovzduší v bytě či rodinném domě. Vlhkost ze sprchování a praní, nepříjemné pachy i samotná přítomnost lidí mohou způsobit, že dýcháme nekvalitní vzduch. Bývá to nepozorovaná příčina nepohody, někdy i bolesti hlavy, ve vlhku se navíc rozvíjí plísně. A tak je přirozené, že se byty a domy vybavují zařízeními, které odvádějí špatný vzduch z jednotlivých místností. Někdy také přivádějí čerstvý, v chladném období dokonce předehřátý vzduch. Požadují to stavební a hygienické normy, ale především samotní uživatelé, aby se doma cítili co možná nejlépe. V nových domech a bytech se už v projektech počítá s nuceným větráním, které zpravidla zajišťují tzv. Koupelnové ventilátory. Ventilátor zpravidla funguje samostatně a spíná se automaticky. Dokáže rychle odvětrat i velkou místnost, i několik místností najednou. Ventilátory větrají právě tak dlouho, jak je potřeba, pracují s přesnými údaji, ať už jde o čas, relativní vlhkost nebo průtok vzduchu. Ventilátor dokáže minimalizovat tepelnou ztrátu a tím i snížit náklady za vytápění. Ventilátor, respektive jeho výkon, vyberte podle velikosti a účelu prostoru. Například u koupelny se počítá s potřebou vyměnit vzduch 7x až 9x za hodinu. Stačí spočítat objem místnosti a vynásobit ho počtem výměn. Dostaneme požadovaný průtok vzduchu, podle kterého vybereme ventilátor. Podobně je třeba zohlednit délku potrubí, kdy platí, že čím delší potrubí, tím vyššího tlaku ventilátor musí dosahovat. Vzhled ventilátoru je ovlivněn jak jeho designem, tak i jeho funkcemi. Takovou funkcí může být například automatická žaluzie nebo světlo. Při výběru ventilátoru se musíme rozhodnout, zda preferujeme vyšší výkon nebo tichý chod. Obecně totiž platí, že ventilátory s vyšším výkonem bývají hlučnější. Časový doběh umožňuje, aby ventilátor odvětrával po nastavenou dobu, například po zasnutí světla. Ventilátory mohou být vybaveny integrovanými čidly, nebo je lze napojit na externí čidla. Ta spouští ventilátory na základě různých podnětů, jako je úroveň relativní vlhkosti, světlo či pohyb. Ventilátory, které jsou napojené 12 V z transformátoru, mohou být instalovány do tzv. Ochranných zón, například do sprchového koutu nebo jinam do bezprostřední blízkosti zdroje vody. Do tohoto prostředí lze použít takové, které mají vysoký stupeň krytí při kontaktu s vlhkostí či vodou. Ke správné a funkční instalaci ventilátoru patří odvod špatného vzduchu. Ten může být vyveden stoupačkami do střešního vývodu nebo stěnou ven. Zakončen bývá vhodnou větrací mřížkou. Naopak na vstupu je možné mít buď přímo ventilátor, nebo nejčastěji tzv. Talířový ventil, případně pak interiérovou mřížku. Pamatovat je třeba i na přívod čerstvého vzduchu, který bývá jednoduše zajištěn mezerou pod dveřmi, případně dveřní mřížkou. Zpětnému proudění zabráníme pomocí zpětné klapky. Ta může být vybavena gumovým těsněním, které brání průniku pachu. Podobně jako v komínech může také ve větracím potrubí vlivem rozdílu teplot kondenzovat odváděný vzduch. Proto by měla být součástí vzduchovodu kondenzační jímka a izolace potrubí. Správně vybraný a instalovaný ventilátor zajišťuje efektivní odvětrání špatného vzduchu a vlhkosti. Tím přispívá k našemu zdraví a pohodě doma.